Tak, hochu, je to takhle. V současné době je na planetě 1500 mimozemšťanů, 2/3 z nich přímo tady na Manhattanu. Většina z nich je slušná, chce se jenom uživit. Taxikáři? Míň, než by si myslel. Spousta lidí o tom nemá tušení a ani o tom vědět nechtějí. Jsou šťastní, myslí si, že mají všechno na háku. Ale proč ty tajnosti? Lidi jsou chytrý, zvládli by to. Člověk je chytrý, ale lidi jsou hloupí a nebezpečný zvířata. Před 1500 lety všichni věděli, že Země je středem vesmíru. Před 500 lety každý věděl, že Země je placká. A před 15 minutama si věděl, že jsme na Zemi sami. Představ si, co se dozvíš zítra. A co dál? Dál musíš přerušit veškerý kontakt s lidmi. Nikdo nesmí vědět, že existuješ. Nikde. A nikdy. Do svítání si to rozmysli. Hele, stojí to za to? To jo, stojí. Když jsi silnej.